OK ľudia, a práve sa nachádzame na Slovensku. Som prišiel do Bratislavy, pretože zajtra idem papke na diamantovú svadbu, čo je 303 rokov manželstva. Ale samozrejme, keď už som v týchto končinách, tak ma nenapadlo nič iné než tu v Pezinku si vybehnúť na cigánsku. Možno niekto v Čechách ani neviete, čo to je, ale dneska sa to dozviete. Takže môžete si vybrať kuráciu alebo bravčovú, pepšovú pre našich českých bratov a je to úplne najviac easy, máš to iba žemlu, masíčko ve stylu a je tam iba horčica. Dáva sa tam niekedy aj taká opečená cibulka a tuná majú jednu špecialitku, jeden lifehack, že tam predávajú aj lokše. Je to fajnové, takže ty si donútra pekne tak to si to dáš, víš čo? To si dáš donútra tú lokšu. A ako máš cigánsky sen. Bole, susíra, kde sa na dole, zimám, zobal som stále dole. Sleduj ma na cigánskej Pezinku, more! 10 z 10, keď budete v Bratislave a v okolí, určite chodite ochutnať. Stojí to za to, je to pol hodinku, ale fakt to stojí za to. See me rolling, they hate it. Toto je jedno z miest, kde som vyrastal. Taká bička, je to obec. Piešťany. A bývali sme tu asi 2 roky s našimi, keď som mal nejak 90. A ináč som tu bol každé leto. To som mal kamoša, sme robili zle. A tam sme chodili sánkovať, tam je taký kopec. A celkovo sme tu robili kopec pičovín. Kamo nespí? Vstávať a cvičiť! Grind nečaká? More. Olkano, nový single. Spravuj nejakú reklamu. Počúvaj. Tak jo, užívaj. To bol jeden z mojich bratrancov, on začína repovať, tu na izbu druhý, ale ten teraz není doma, lebo išiel do nejakej novej brigádky a ten zase robí oblečenie, takže mám mega šikovných bratrancov. Sme v kostole. Nie je bez ťažkosti, ale ak človek dôveruje Pánovi. Boring! A tu som chodil každú nedeľu. Ahoj. Nazdar. Nazdar. Hej lidi, tu som chodil do škôlky, teraz je tu ambulancia, ale tu bola normálne, tu bola normálne malá škôlka a hen tam bola normálne veľkáčská škôlka. Tu bola malkáčská, že jo, že tu boli malí a tu sme boli veľkí. Aha, čekaj na popeláře až pojedou. Jasne. Áno, že sa to vždycky čakalo? No, tak takhle ze druhé strany. Fajn brýle, by the way. Díky. Hodím ti jedný pak. Tady taky jako na doktory první a tak, ne? Asi jo, no. S Erikou Brečanovou, to si pamätám. OK. Stejná tá houpačka. Henta prelieska je tam tá istá úplne, to si pamätám. Taky jste se na ní věšili nohama nahoru, hlava dolů. Asi jo. Pak som niekoho zhodil, ja som to vždycky dostal vynadané, že som robil zle. To je, fakt je to nějaká ambulance, no? Ja, že tu už není škôlka, myslíš? Tak píšu tady. Vytvorení ambulantně sociálneho zariadení. A tak možno škôlku presunuli do školy, alebo zrušili. To tak většinou bývá, no. Už nějaké menší, ne? No, ale už to není škôlka ani. Je prý menší. To jo, že tam to přišla jako obrovská zahrada, že? Ale tak ten plac, to bol celé oné pieskovisko. Hej. To nehovor, že to bol taký oný Hunger Game pieskovisko. Bolo väčšie o moc pieskovisko. No môj brat tam na mňa hodil pneumatiku v jednom momente. Aha, další vzpomínky na dětství. A byly tady také pneumatiky, že? No jasne, že z traktorov. No my sme tu boli jak strongmeni, sme tu prehadzovali. Takže keď sa presunuli pred tie auta. Prebalujeme! Dobre, tak ešte... To tam bude, dúfam. To tam presne bude. To vyvažuje automaticky, takže keď s tým takto robím, tak to vôbec nie je vidieť. A pekné záberíky to robí, môžeme to aj odtočiť.
A uvidíme tam seba. Keď mu povieš otočiť, tak sa to ako na tom. Ne, to tu mám tlačítko. Ideme sa všetci spolu fotiť. Teď se někdo musí to organizovat. Pojďte blíž. Jsme tam všichni, nebo ještě si cukáváme? Áno, zmestili ste sa, ruky do závěru. Super, a teď se usmíváme. Svadba! Daj všetci. A počkaj, ty tam nejsi. No tak ale pomeď spraviť ešte takú. Môžeme vás poprosiť, spravte nám jednu foto. Budeš tu sám? Víťa, drží zatím, to je dobré. Poďte blíž, poďte blíž, poďte blíž, poďte blíž. Kde je on, Pepi? Pepi, pojď. Prosím, tam se počkej. Úsmev. Svadba. Výpeva. A všichni dáváme. Čaute. To je mileniálsky totálne, ale to nie zase správne. A je odmávané. Tak už je po svadbe. Potom láska zhodnotiť nejak. No? Jak hodnotíš svadbu? 60-ročné výročie. No. Takže mne bude stačiť kľudne 30. trebárs. To si veríš. Budeš ráda, keď to potiahneme na 10. Gary! Ale ne, však my sme spolu. No už pár rokov spolu sme. Koľko sme spolu? Málo. Stále málo. Že stále ti je málo? Hej, hej. Yes. Vidíte to, chlapci. Dá sa to. Je to všetko možné. Dosiahnuť perfektne dokonale šťastnú partnerku. A tak to vyzerá. Kamo, obi dneska praská vo švíkoch docela, som to ešte nevidel toľko ľudí. Nechoďte v útorok o 12:30. Poď ma cícať! Ja vždycky chodím len tesne pred zavíračkou a to tu nikto nebýva. Je to mám masné. Hello, motherfucker. A náhodou len to je celkom pekná. Tu chceš? No len A toto? Keď tým rozmýšľam, tak neviem kam to dám, že jo. Toto bodkované. To? Taký od... Co ti vopijel? Je. Ale To je dalmatínec. dáme súhrové. A toto? To je svokrín jazyk. Ne, to není super. Svokrín jazyk je také postavené tvrdé. Ježiš. Vieš, čo je postavené tvrdé, keď príde svokrín jazyk na tému. What? Bro, what are you talking about, man? No ne, ale keď príde svokrín jazyk, tak hneď je to postavené tvrdé, však to je jasné. A čo, tak máme rád svoju svokru? Aha. Chodí do oby. OK. No ale keďže ja musím teraz redukovať, tak vlastne sme to zbytočné. Super, tak som rád, že sme sa prešli. To je svokrín jazyk? Yes. Ešte to je mega tvrdý. Je no. Ale smiešne sa to, To je taký skoro kaktus. smiešne sa to rozmnožuje. Sukulent. To si takto narežeš na pasiky Tak a z aloe jednej vera. strany vylezú proste korene. Tak to môžeme vyskúšať doma ukázať ľuďom. To je také, čo žerú stejky. Ale mušný steak. No, Big Smokers. Si myslíš, že by si nedal?
Asi ne. Ale dal. To môžete napísať do komentáru. Monika je kamošky z domova dôchodcov. Ach jo, GDPR. Obora. Svetielka. Neonky. Yes. Myslíš, že tento typek to zaplatil za nás? Dúfam, že ne. Ak si to zaplatil typku, ozvi sa a vybavíme. Nič, toto som práve namontoval tu na. Ale zabudol som vám to natočiť. A teraz všetky tieto police a tuto. To bude všetko sem. No tak, poďme na to. A ešte k tomu stíhame aj... Joj, som mi zamlžila. Akurátko, fajne. Vyklóbený koleno. Čo si spokojná? Áno. Áno? Ešte hen tam, tady ešte jeden. A ešte hen tam všetky poličky sú, čo som si vymyslela. Výborne. Tak, aj to tu. Hotovo. Je si spokojná? No, extrémne. Extrémne. Ešte tá spodná časť, keď sa uprece. To tam nebude? Tiež robí? Ne. Ale... Tak chcem mať, čo robí. Okej. A tu na... Som ešte chcel pripevniť telku, ale keď sme začali vrtať, tak bolo 21.58 a jak bolo 22.00, no to začali jebať na stenu, že more, kokoti. Bolo 21.51. 21.51? Čo skúšajú? No nič, tak zajtra to dokončíme. Posaďte sa. Ďalší vypnutý typeček. Ďalší nie v Prahe. Neprekvapivo. To lavičku bude tiež treba do piče opraviť, lebo to kamo, niečo spravíš pre tie ľudí, oni to hneď musia dojebať. A zahráme si hru, že postavím sa niekde a možno ma to jebne. A keď vy si pôjdete pre zasielku, tak si to zahrajte tiež a označte ma. Tak počkaj. A keď neviete pre ako... Hej, rebáci! Viebanci! By som ich napadol najradšej. A ukradol to auto GTAčko. A čo tu nás sa furt búra všade? Čo ti jebe? Človek nemôže ani v kľude vytiahnuť zásilku. No, každopádne, keď neviete o jakú zásilku, tak kľudne si môžete niečo objednať na Hummerware. Kam sa mám postaviť? Vyber mi láska miesto, kde si myslíš, že mi to najebe. Tu? Tu? Čo to má byť v tom balíku? No, neviem, tému. Ja neviem, čo tam je. No, tak tu. Tu? Tak choď úplne tam, nech je vidieť, ktoré sa otvorí. Úplne choď nakoniec. Tesne, ale tu som stal na začiatku. Keby si to nezmenila, tak by som dostal cez piču. Si sa pýtal. Pýtal. Ale však vďaka Bohu zachránila si ma. A to není moc veľké teda.
Počkaj, tak spravíme unboxing vlastne. No však ja, tu má. Takže toto je na robenie dierok v oblečení. Jo, toto som potreboval. To si nalepím na auto alebo na čelo. Jo, toto sú také akože na poznámky a vyzerá to jak Microsoft Paint. Je skicár. A toto je na kameru taký kryt. A toto to vyzerá jak pero, ale to si nepamätám, že by som si objednával. To neviem, či mi tam prihodili nejaký super special gift. To som aj pochopil. Obviously. Takže tak, veľmi záživný haul. Zostrihaj ho tak na 4,5 sekundy. A toto už vyzerá super. A teraz mákame tu na... Toto už je pomaly v oprave. Dúfajme, modlite sa s nami, ak sa vraví. A ja vám idem zapnúť tu na ďalší timelapse. To jsou také první kmenovou radu. Tu pičo. Ondro pre menu dneska. Ten blázen. Takže už to máme hotovo. Takže... Ja tam tiež nepôjde. Telka není na stene, to ešte sa bude robiť. Ale toto stojí. Visí. A moc dlho nebude, keď to ukončí Mišťo. A toto... A nehovorím, to je to mega krásne. To sú tieto poličky, ktoré sú vlastoručné, týmito rukami vlastoručné. Takže nemôžete povedať, more, že youtuberi nevedia nič robiť. Som youtuber? Som youtuber! Hovorím si, že keď ma niekto vykradne, tak aspoň bude content. Chápeš to? Ta video, vykradli nás. To někdo dělal, že jo? Kdo? Nebyl nějaký Don Leme, podle mě robili takýho, vykradli nás. A měli taky nějakou kampaň debilní. No jasne, že to spravili fake jakoby. Jo, to robili aj na Slovensku. Ale akože Ale má... na Slovensku si to stalo doopravdy, ale. Nie. Ty pič, teď to vypadá úplně jinak, ty vole. Že jo? Ale úplně tak, ty vole. Ja som, kámo, vieš čo zrovna včera pozeral? Nejaké RM video a ty si tam bol tady. A bolo to section ešte, kámo. Tak ono, vole, hlavně když to měli kluci tu, tak já jsem bydlel, vole, tady na Žižkovi, že jo, vole, o kousek ulic dál. Jo, takže si to tu one. Takže, vole, jsem sem chodil docela často, vole. Tu vo studiu v šale, krásnými cigáni. A to jsou tvoje ty stovy. No jasné. Ty pičo, za kolik se kupoval, ty? Kámo, toto je docela lacné, to trvá 6, vyšiel tento nejak 3. A to jsou normálně jakoby... Gastro. Gastro, yes, Áno, áno. yes. Ale, Nějaký čuměl. Do nového bytu, až se budu stěhovat, víš, že ono, mne príde, že to vyzerá dobre. Kam vypadá to právě mega dobře. Yes. A zároveň je to mega funkčné, víš čo, na to makáme proste. Nice. No aj toto, akože túto kasu ešte by som chcel do chromovej, že si kúpim asi také proste, dám vyrobiť také pláty chromu a nalepím to tam. Akože pôvodne mala byť... Vole, folie, ne? Kámo, objednal som si tu z AliExpressu, či z Tebu a hen došla mi normálne takto dojeba na vrchu.
To je na piču. To bude ostrihnúť alebo niečo. Však vole si nechám u toho Gory, vole ti to udělá i na míru, podle mě. To je pravda. A i ti to nalepí, víš co. Kámo, ja som vedel, prečo ťa mám zavolať. On právě, oni vole, s tím mráčkem, vole, jsou na to dobrý. Oni zase u naše bývalým skeda kanclu. Yes. Oni tam bydlej dokonce. Yes, to mi Gory hovoril, že ho frajerka nejak vyhodila, takže tam ostal. Ty piče. Ale jakože bydlet tam, kde máš práci, může být chvilku fajn asi, ty vole, ale... No tak dome ideme na to News from the Streets, chod sa podstaviť pred green screen, že to znáš. Klasický. Včera by... Takže Dom Skywalker, prvá reakce na Skate 4. Jako doopravdy, kámo. Počkaj, ty vieš jazdiť na normálnom skate? Jako jezdit jo, asi. Olíčko bych ještě dal možná. Okay. Kickflip na zemi možná. Zatočil by si aspoň. Ale Šauet bych dal, no. OK. To je to takový... Akože asi troška asi tam nejaká zmena bude v tej fyzike, ale pre mňa je to docela podobné. Mám tam typku, no tak to možno preto. Vtipně padá docela, tak padá trošku v GTAčku, kámo. Jo, ten čtvorke. Rage Engine, Yes. Má být remaster 4. Fakt? Oznámil, na to se docela těším, ty vole, to mám hrozně rád, kámo, tu 4. No ja mám taký, to je moje obľúbené GTAčko, Ale preto sa bojím, že to dojebu. Lidi na to píčou, protože vole, tam můžeš lítat jetpackem, vole, nebo nevím, vole. No tam... Tam není tolik vtipnýho. Áno, a celkovo, že tam nebolo treba toľko oblečenia a toľko kontentu ako okolo. Ale příběhově, vole. Práve príbehovo a gameplay a simulácia, akože aut a všetko a New York, jak tam vyzerá. DLCčka byly dobrý, jak se to potom střetlo, že jo, všechny ty. Yes. Jsem byl v piči tehda, kámo. Jo, to je iné, že na YouTube teraz 3-hodinové video vlastne všetkých tých cutscén a všetkého, jak sa to spojí. A že akoby in real time a to je super. Ale ináč, že ako GTA 4 je podľa mňa stále hrateľná úplne v pohode, úplne bez... Jako vtipný, že třeba na počítači to některý dnešní počítače nerozjedou furt. A pritom Steam Deck to rozjede úplne v pohode. Na Steam Decku to ide fakt dobre. Ale já takže si, kámo, pamatuju, když... odporúčam. Já jsem to měl teda na PlayStation 3, Aha, ale potom jsem to chtěl na počítač. no. Kámo, jestli si to vypálilo, měl jsem to asi bylo na 12 CDčkách. To bylo fakt tvrdý, ty vole. Ja si pamätám, že to vtedy sa aj ani akoby nahekovať nedalo z Jo, začiatku. no ono to úplne- totiž tam založili ten social club u toho. Jo. Takže vole, vlastně to mělo jako problém tu hru rozjet, pokud si neměl, jako šlo to pak. Oh shit, dobré točky. Neřeš, kámo. Defying Gravity, kámo. OK. Myslím, že myslím 180 takto, ne takto. Když se vracím tím, Až iba hore jo, ťukneš. předtím tam bylo totiž vždycky L1. Jo, teraz to dali rovno na to quick menu. To je docela dobré, lebo to docela využije človek. Aha. A to máš vychytané nejaké tričky, či čo? Teraz si to podržal a zmenil si marker, kámo. To jsem dojebal. Takže môžeš tam vyšlapať a si ho vytvoriť na já jsem, kámo, novo. hodně, jako ve skatech trojkách, jsem hrozně, kámo, dával dark slidy. Že jsem se naučil vždycky přehodit to prkno. A to byl jakoby takový můj go-to, kámo, že když jsme třeba hráli, vole, jako horse, Yes. tak, kámo, vole, to nikdo nedával po mně, protože, vole, já jsem to fakt, jako, občas si omylem, nebudu lhát, vole. Let's go. To bol flip trick. A nebol 180. Jo, já mám dát dělat, aha, chápu, ok. Jo, já jsem si tam neseknul ten tank. Ne. Ale úplne chápem, že ťa nezobrali Taky do jsem si tebe. zvykl, že na mě strejda sahal. Preteď mi to chybí. Jo, strejda. Ale úplne chápem, že ťa nezobrali. Podrž ten tú šipku. Teď ho držím, yes. A úplne chápem, že ťa nezobrali do tej open bety. Však kdo by to chtěl poslouchat? Moc feedbacku by si im tam nedal. A ešte grab máš akoby... Jo. Chápu. Tak porazí Don Skywalker tenhle spot. Neporazí. A už vlastne máš dve splnené. Shut it down. Shut down! To salto tam nebylo vůbec zbytečný, kámo, čum na to. Že realistická hra pre.
Však nejlepší jsou přesně takový ty týpci, jak tam dělají úplně ty nesmyslný, že letěj, odhoděj ten skate proletí něčím a pak si ho, vole, to je přesně ten Zeke, vole, jak se jmenuje. Takovej, vole, on právě se na tom podílel, vole. Já, že ten youtuber, jo, vím, jak se volá. Jo, oni tam robí úplně šialenosti, že si ho dají pod nohy, že jo, a zrazu vyletíš. Mají ten speed, no, jo, přesně, jako, ale to se dá aj tu? Raz sa mi to stalo, ja neviem, jak se to robí. Mně se to nepovedlo ani v tom starém. Jako snažil jsem se. Máš tu kož, brácho? Záleží na čo. Na zádku. No tak to môžeš dať sem. Čo, aké máš prvé dojmy z toho? Jako dobrý, podle mě, vole, si na to musí zvyknout. Jako je to hodně rozdíl podle mě v těch jako framech a tak od toho starého, takže ti to přijde taký krkolamný, ale podle mě to bude dobrý. Jako stejně se na tom zasekáme. A toto ešte na P4, že jo? Ale tak super je, že vlastne, že to bude free to play a tým pádom, no jasné, ale chápeš, hoci ktorý tvoj kamoš si to môže stiahnuť a môžeš proste si ísť hocikým zahrať. Že kámo jsou v pohodě, jasně, že to může hrát zadarmo, ale budeš jezdit na hatej, kámo, vole. A vole, ne na skateu, vole, ale na prkně a vydélení, vole. Netrebárs vôbec ináč nezáleží na tých, akože, jak to vyzerá. Ja som ho ani raz neprezliekol, toho panáka. Jako mě docela, takhle, mě bavilo vlastně přesně v Pro Skater 4, nebo ono to bylo už těch předtím, že jsi mohl dělat ty vlastní hadry, že jsi tam dával ty vlastní, jako loga těch značek. Yes. A to vlastně bude i teď v tomhle, to má být. V tomto skate? Ne, v tom... V tomto Nehawkovi. Jo, v tomto Nehawkovi. Okay. Tak to mě to zbavilo docela, se jakoby, víš, dávat si ty hadry a tak, vole. A myslíš, že tu 4 spravia normálne, takže tam budeš mať tie úlohy a všetko, ne? Že jo, vlastne štvorka je akoby open world, sú tie levely vždycky. OK, tak to bude cool. 3 a 4 som ináč hrával najviac. Já 4 jsem hrál nejvíc. Okay. Dneška si pamatuju, já asi 3, no. Tam jako v ukázce na to, co byl vždycky ten opening, jakoby ta video, tak tam byla písnička, kámo, AC/DC TNT. Yes. A tam vlastně zpíval jeden moment. Zaspievaj kusok. TNT, oj! Ale tam v jedný tý říká, v textu je Watch me explore, a když si to napsal, tak ti to odemklo všechno v cheat codech. Watch me explore. OK, že takto to bylo prepojené, to je cool. To je mega. Tam si měli to, že tam byl třeba Eddie z Iron Maiden, postava tam byla. Jo, a tam, čo tam ešte bolo za špeciálne posledné, nepamätáš si? Viem, že v trojke... Officer Dick, ale ten byl vždycky všude, vole. V trojke bol Spider-Man. Jo. Shrek tam byl, ještě myslím, v trojce. Yes. A ešte takéto oko, Neversoft oko. Jo, Neversoft, kámo, to je mega dobrý. Yes. Tím jsem chtěl byl kdysi dávno dělat nějaký design, kámo, na skedu, že mi to přijde fakt dobrý, ale zároveň ono, vole... Takže Not Sure, nová kolekcia, môžete sa tešiť. Máš tam očko, kámo. Smaž to tam dáme. Jo, to tam dáme, nech všetci vedia, že vykrádame. No piči. Vykradneš všetko, kámo. Já si pamatuju, že i to Neversoft, kámo, když jsem byl malý, tak jsem se toho trochu bál. Jo, to takový nechutný, kámo. To intro na začiatku, jak tam propíchne. Jo, presne, jak tam je mŕtvý ten skejťak a dojde tam to oko a ako prebere ho. Ale zase na druhú stranu, bolo to edgy proste, chápeš? Mohli sme sa cítiť ako edgelordi. Jo, taková doba byla, vole. Ale to si nemôžu tyhle deti pamatovať. Asi. Jsem teď koukal na tom včera na Netflixu, jak je Untold, jak jsou ty série. No. Tak o End-One, kámo. OK. Kámo, mega dobrý, na to se koukni. Okay. Jakože hustý. A funguje End-One dodnes nejakým spôsobom, ne, alebo? No, on to vlastní nějaký ten, ale... Číňan. Myslím, že právě nějaký americký, něco, vole. Nebo tehdy to aspoň koupil, nevím jak teď. Ale víš, kdo tomu dělal, kámo, obchodáka pro Česko a Slovensko? Já bych si to říkal jednou. To je jednoho rapera máma, kámo. Rapera máma? No, a jakoby ten rapper není jakoby nějak úplně, že nejstarší, je celkem jako nový vlastně mezi těma. OK, tak já nevím. Bulharová máma. Jo, Joshua máma. Jo. Okay. Já jsem s ním hrával basket, že jo? A on měl vždycky všechno jedna, jeho máma dělá nějakou obchodňačku nebo něco takového, kámo. Lopema, no. Jen tam môžeš zobrať tu, čo tam bola tá hudba na tom aute. Aha. Tak to nejak sa dá. Nebo jsem Sea walking. Ne! Yes, jedeš. Sea walking through these streets, brácho. Jak sa veze. Hej. SR Skabar, rest in peace. Odjebalo pána. Ja, daj tam nejakú smutnú hudbu.
Preskoč cez neho, Oli cez neho. Co jsi s ním měl udělat? Toto podržíš. Díky, že nám to dalo Sabrinu Carpenter. Yes! Kámo, Na skate ideál. kámo Sabrina Carpenter má svoj skin vo Fortnite. Fakt? Jo. Ty pičo. A normálne teraz proste Tam pičky, je fakt každou kurnovinu. kámo teraz normálne pičky hrávajú Fortnite. Normálne. Jako kvůli tomu. Jo, Tak kámo, ale to zajebali marketing. Akože to hej, bych no. nečekal totiž, ty vole. práve že mega začali, že Nocou Funny Ani a takéto ženské začali hrať proste A Fortnite. co Fanny Anny byla taká ta, co chodila s tím Amkem. No, a že chodí jo? stále. A tak Žijú v furt New Yorku. rapuje. Yes, po anglicky teraz. A je to možná lepší než česky, ne? Je to tak trocha lepší, ale furt jakoby má na čo pracovať asi. Hele, už jsme dospěli, já to beru, že to prostě nebylo nikdy pro nás. Čo ty máš dneska v pláne? Hráte niekde? Zítra, kámo, na Majále se v Plzni. V Plzni? To je normálne ako oficiálne? Jo, to je poslední oficiální, vole, naštěstí. Už to mám plný zuby, vole. Jak to? Kámo, vole, jak je to stejný, že jo? Ten festival je úplně stejný, se Že- vezme a dá se na jiný místo. Yes. Že vlastne aj takisto idú po sebe všetky tie Jo, veci jo, a jo. tí z tých ľudí furt tam, ja ho chápem, no. Je to taký copy-paste. Dneska, vole, má moje stará radosky, tak jdem do Grůvu na chvilku. Dneska? Mm, OK. si stál bráchu klidně. Jo, Boba, dneska samozřejmě. sa rozjebeme v grú. Na sračky, kámo. Jak je to video? Tak jsou ty víš, takový to, je nějaký záběr, kámo, z nějaký party, hraje tam jenom nějaká hudba a ty lidi tam pijou kolu a typka dělá do kamery. Neznáš? To se docela divím. Americké parties. A je v práci? Rozločná. Doma už, yes. Já jsem právě na ní čekal doma, aby si mi dal dárek. Takže ona má jako ofiko až zítra. Jo takhle, že o polnoci budete slaviť. No, ale já jsem zítra jako většinu času na tu Majálesu, No jasne. aby nepičovala. To tam treba, o koľkej tam už vyražate, alebo takto, keď ste mali v Ostrave? Hele, 12. zítra třeba v jednu vyrážíme, myslím, oni hrajou ve 4 a do Plzně je to kousek. A pak No, on no. hraje ještě afterparty od 1, ale jedeme zpátky do Prahy, kámo, protože furt na 5 hodin Medzi domů. tým? No, No jasné, to úplne chápem, kámo. Že Že sa to vejde, je, vole, na- kámo, to je najhoršie tam akoby čakať, lebo Jo, tam jo, proste jo. nemáš čo iné robiť, než chlasať, Jo. alebo niečo chápeš, že... což já nemůžu, protože řídím. Kámo, tak to si úplne v piči. Že proto si dám pivo tady u skateu, kámo. Yes. Jo, takže ty si... Že na skateu taky nesmíš jezdit ožrale, kámo. A teraz, keď ste boli v Ostrave, ste tam spali, či ste išli v noci domů? Jeli jsme v noci, protože jsem, kámo, přesně chtěl jako radši se probrat, vole, doma. No jasné. Takže jsme přijeli třeba v půl 7 ráno. Ale jako v pohodě, kámo, já jsem na to docela zvyklý už, vole. No jasné. A vlastně mě to docela vyhovuje, protože kámo jsem skoro jakoby na každou cestu zvyklý, kámo, že třeba do 3 hodin, tak kámo pro mě je to úplně pohoda. No jasné. Někam jet auta, Yes. to nějak nic, ty vole. Takže vieš, aj keď pôjdeš podľa mňa niekam ďalej, tak to bude stále v pohode, lebo chápeš, že si na to, no, že sme... Do Berlína si nebol pozrieť do Street predajňu? To je nebyl ještě, já jsem od té doby nebyl, ale chci se tam mít koupit. Určite skočí, to je cool. Vypadá to dobře, no. A mě, vole, tam jsou furt lidi, vole, co čumí, vole, teda hrajou na koš tam a tak. No jasné, jak tam postavili tie koše, tak to To je je super, vole. najlepší market. To má takovou, no jasně, tak kámo, to je, vole, vem si jako třeba Senovách, jak v začátku byla, že tam lidi chodili felit, víš co? Yes. To bylo taky podle mě jako dobrý, že to k tomu jako nějak patří, vole, jenom hartelový obchod, kde, vole, kurva, ty pytele, já to neho mačo jsem stížek. Že, vole, jenom na to, aby sem prostě lidi šli nakoupit a šli do piče, víš co? A Survival koukáš, či ani to ne? Hele, to jsem koukal, ty vole, jenom nějakou jednu, jak tam byla ta Kundosaki. No, A ty vole, nějak ani ne vlastně, ani jako nevím proč. Nějak. Já totiž, vole, rád se koukám na ty věci, když vyjdou všechny. Že než, vole, čekat vždycky jako ten týden, to mě úplně mrdá. že to radšej pozrieš Jo, potom když se celé. seriálama to tak mám, kámo. Že já jsem teď v začátku roku byl nemocnej, před 14 dní, tak jsem, vole, dohnal všechny Fallouty a všechno, co, Yes. na to jsem se nekoukal, tak jsem se koukal prostě naraz, no. No a co vlastně, vole, potom pop-upu s tím žrádlem, budu dělat nějaký další žrádlo. Neviem, akože... Mne by nevadilo aj mať nejaké bistro alebo niečo, ale za to nemám úplne teraz čas a financie. Kámo, to je hrozně, vole, náročný. Jo. To je jako v piči, pak. Musíš nájsť v sebe niekoho, víš, koho to baví. Takže A keď niekto chcete otvárať bistro, máte peniaze a ľudí, tak ja mám nápady. On má nápady a já mám potravinářský průkaz. Dom bude hlavne ochutnávač. Já můžu s těmi dělat, vole, na jídlo.
jakože někde na pop-upu, na potravinářský ten i... Ja som to taky mal, ale to sa po nejakých rokoch asi obnovuje, ne? No, já mám kámo z dob, kdy to bylo ještě jako na dobu neurčitou, podle mě ty Okay. taky kámo. Je to možné, no? Ty si Ja to mám z pamatuješ roku ještě, když byl, 2009. když byl Žižka svobodníkem, kámo. Ja, to boli časy. To se ještě jezdilo na koník, jo. Board flip na koni. Ale to, no, já jsem přemýšlel těme nedávno, že kámo, když se v Praze vůbec nedělá, breakfast burrito, kámo. Kamo, robilo sa burrito loko. Já vím, že jo, ale tak Představ. jedno víš co. A jako by bylo zrovna, řekl bych, že jako franchíza, která přesně má jenom ráno nějakou takovouhle píčovnu, tak je akorát sede a nikdy ji neudělají pořádně. No. Hej, no to presne bolo, že ja som vždycky došiel a vždycky proste boli, že to si musí robiť toto. A ja som pak s nimi mal aj beefs, akoby nejaké. Fakt? že som Kvôli čemu? písal do burita. Že- No, že proste, že si tam vymýšľali, že nemajú niečo, alebo takto vyšlo, aby to nemuseli robiť úplne. Aha. Keď tam Ja bolo veľa piču, ľudí no. a tak. Ale vole, teď A pak to kvôli mne zrušili, že jo. Lebo som ich tam otrával s tým inými. Děkujeme. Já docela žeru ty burrito, docela často, oni docela zlevnili, když přijde o něco. A jako, To je dobré, no. tako selit, vole, a quesadíku k tomu, kámo, za mě úplně to. A byl jsi v té mexický, kámo, tu areny? Ne. Kámo. To je prostě tam takový úplně Jo, schovaný. ja viem, to je kámo, ja som si odtiaľ objednával Mexikali. fazule. Jo, ja A som si oni tam mají i obchod vevnitř. Áno, áno, ja som Oni si dělají odtiaľ- distribuci všem tady těm Áno. píčovinám. Yes, Kámo, a yes, jak je yes. to dobrý? Fakt? Kámo, takoska prostě za 55 korun a vole jsou to jako nejlepší, prostě takový jako nejvíc blízký i těm pravým, prej. Já jsem teda v Mexiku nebyl, ale kamarádi se tam byli, mi to říkali. A tak velej majú také, že docela. Jo, ale tady tím ještě jak vole dělají distribuci všem těm věcem, tak si No no, jasně. vždycky něco nakoupíš. No ja som si A je odtiaľ to levný hlavně, kámo. Ja som si odtiaľ práve nakopil, že som si chcel spraviť breakfast burrito doma, no, ale ešte som si nespravil. Ale to je dobrý nápad, no. Tak doufám, že ty vajíčka tam nemáš moc dlouho. Vajíčka som si zrovna mexické neobjednával. Myslím, že budú v pohode aj české. Mexický vajíčka se taky, že otevřeš a vajíčko, hola. Ja som odtiaľ objednával len tortilly a Ne, fazule. Mají tam kámo i jakože třeba pres na tortily, když si ty doma dělá domácí. Mají tam molkaete z toho lávového kamene, to praví ten možník velký kámo. Ok. Tam úplně nesmysly, omáček 3 prda. Mě tam ve Vodakenerskem kupoval kámo nakládaný jalapeňo. Kámo, No, asi aj to- 7 litrovou tu a stalo to asi 120 korun. Aj to som tam kúpil jalapeňo. Jo, fakt jako tvrdý. A mají to fakt dobrý. Ceny majú super. Aj bell peppers tam majú. To práve kvôli Jo, tomu som jo, tam jo. objednal, lebo to je asi jediný obchod, kde majú bell Jo. peppers. Že banana bell To peppers mám to taky nikde rád, nemajú. kámo, strašně. Si vždycky v hot dogu si dám vždycky extra do toho, to je strašně dobrý. ty vole. To sa môžeš dať, keď tam ideš, akože ne? Mají normálně máš extra jako side, si můžeš dát jenom banana Jo, takhle. peppers do toho. Yes. A myslím, že to bude reálně tohle město, už že to zůstane? Podľa mňa jo. Jo? Jenom tomu nahodí, vole, Len to ešte taký trošku lúk, to, vole. no. A možno ešte niečo tam pridajú, ako by Má na jo. tričku, vole, I love skate market, kámo. To tak vypadá, že jo? Víš, byly taky ty trička, I love SM, street market, ne skate market. Street market? To bylo, kámo, Tak boli to na Žižkově tady, jak je obchod s kenama, já nevím, co to je, Grafnek, ne? Jo? No, tak vole pod tím byl street market, byl skateový obchod a oni dělali třeba 6XL trička OK. a týpci to nosili, že obrovský jako krankový a bylo tam I love SM třeba, jako I love Ok. street market. To je cool. I love section bolo ešte. A ten session třeba nebo tak to hraješ? Som nehral nikdy. Alebo akorát som to skúsil a to zase musíš sa naučiť nové ovládanie úplne od začiatku, že jo? A je tam ten Stalin, no. A jo, vlastne tam to To je dá. celá ústa. Alebo teda to je asi možné, jo? Ne, to je Romeo Fico Stalin tam ne. OK, tak to je cool. Ale lidi tam nehulej, no, nahoře, takže Tak to je nerealistické. Když to zapneš v pátek, kámo, a je tam prázdno, tak říkám, kámo. Keby tam tady. spravili event, nobody ho. Víš, jak tam mal ten edit, že by to tam spravili do hry. Ono to možno je na tom PlayStation Plus za free, ale akože ja spletím to Já najvyššie. jsem si to chtěl kupovat na Xboxu, kámo, stálo to furt asi 18 kg, říkám, tak to mám v piči. Ale za 18 kg jsem si koupil hru naposledy, asi GTA San Andreas na PlayStation 2, vole, na CDčku, ty vole. No tak teraz, kámo, tie hry na Nintendo Switch 2 sú tuším za 90 alebo $100. A GTA 6 bude jaký drahá, myslím, no.
Tak to sa dá pochopiť. No. Taky to bude dobrý do píče. No práve, že GTA 6 si kúpim nejakú tú deluxe verzii zase, dúfam teda, že sa mi podarí. Jo, aby si měl ty kokotiny k tomu. No, tak akože snáď k tomu niečo budú dávať. No, však ty si měl vždycky, vole. No, ja som mal... Max si měl, si pamatuju, ten hrníček si měl s GTA 5. Ne, to som nemal. Měl? Ne. S tím boxerem, kámo. To jsem měl, vole. To je fake, kámo. Fake? No ale měl jsem. Tak Kámo na senovážný. Tak tam zostal kámo na senovážný. Dlužej. Girťáku more! A počkej, ty máš od něho mobil furt, tak... Teď jsem si vzpomněl, že mi nadluží moja za telefon, tak mu to posílám. Když se kouknu. Budu to posílat vždycky do mailu. Kaž. No jasně, že jsem mu to neposlal, mu to poslal. Ja, Sorry, šéfe. to by ti neprešlo. Asi no. To by bola tak 15-minútová prednáška o tom, jak treba všetko platiť na čas. Všechno platit na čas. A tí dodávateľia, čo chceli od neho peniaze iba. OK. Dobre ľudia, takže rozhodol som sa, že pre vás podstúpim ochutnávku Maestro Burger Mekáči bez cibule červená. To podľa mňa nemá tam čo robiť. A ten Maestro Burger Mekáči, to je celá, takže sem tam, nebo... What's up? Čau. Ahoj. Ahoj. Čau. Tak čo, máš to? Mám to. Oh Tady. shit. Yes. Koľko ti to trvalo? Hele, 82 hodin přibližně. Chod do piče. Fakt? Tak to je extrém. Prosím, jo. Oh shit. Tak unboxing, počkaj, natoč ma. Určitě, OK. Jo, tak jo. Jo, to tam, pardon. Takže, no před, dobrně. Yes. No tak, dobrně. No tak, jo, normálně, ještě papír do trouby. Jo, a teď na to stečku. hodín. Yes. Oslavený je čo? Oslavené je město. Kde to vzniklo? Áno. OK. A Vendula Nemcová je slečna, ktorá to spravila. Áno. Takže keď budete chcieť nejaký takýto podobný obraz. Oh shit! Yes! To je môj, ten rak. Wow, piči. Pedro. No právě se poznáš, že jo? Počkaj. Moja obľúbená hra. Môj najlepší kamarát Humor. Section. Yes. A ukážku, tu máme Forgena. Počkej, to je Nepoznáš, je to strach, strach. jo. Podľa chlopov na hrudi. Ale To je tetování. Nikos a toto je Forgen. No jasné. Yes. To máme na WhatsAppe takéto nálepočky. Aha. OG. Krásne to je Mafia 1. Krásne to je, ďakujem moc. No jistě. Není za co. Stalo to za tých 82 hodín. Ano, stále, já si myslím, že ano. Že jo? Nebo ne? Jo, určite, No, tak. určite. Love Sick, zajtra idem na Don Tolivera, víš čo, tak sa tam takto zoberiem do sebou. Ne, to by skončilo, môž píte zle. To asi jo. Super, ďakujem moc. Jo. Lidičky, makáme tu. Práve sme našli pri kontajneri túto dosku, ktorá sa nám presne hodí. Kam to dáš? Na kraj? Či cez dierku? To máš dierku na kraj hneď, lebo tu na nej hneď na kraj, tu na až ďalej. A rozmýšľam, že no nie, ja to neprevlečem cez tú dierku. Tak jebať dierku. Tomu ver. Počkej, dáme to. Daj to tak, aby to... Koľko ti to tam trčí? Daj presúku. Mám tak do stredu. 5 cm. No takže takto nejako, hej? Jak mne. No troška menej, ale úplne akože to je minimál. Minimálny našich problémov. Dobre. No, poď na toto.
A tu to musíš dať bez dírky. Jo, však aj tam si vlastne to dal. Dobre. Koľko dám? Áno, to bude najlepšia lavička v meste, len aby nám tu nespávali každý deň bezďaci. Áno, nech tu spia. Á, jasné, kámo, však robíš verejnú službu. Presne. A ešte pošleme faktúru mestu. Praha 3. Platí. No a teraz by som dal tie tenké SK pásky a dal tam túto onu rovno. No, není dosť. Není to dosť, no. Ale počkaj. A to No a zase, ti hovorím, že no cap, kámo. počkaj, ale to Treba zase, dať to ten už bude cap moc, preč. to už bude moc vyrovnané. Treba dať ten cap. Ne, Jo, no cap. No, to je moc. kámo, to už je moc. Alebo počkaj, vyskúšajme si tam sadnúť. Sme to takto? To nespraví, to v živote ne to. No do toho stromu nechcem ako... Dobrý deň. Zdravíčko. Vítame vás na Jagelonskej 15, Áno. kde sa nachádza krásny Hummer Castle. Môžete vidieť. Nemôžete, Tí, lebo čo ste zatočím. stihli najlepšie burgery v meste, tak ste tu mohli byť. Mali ste tu možnosť. Takže poznáte A tí, tento čo nestihli? shop. A tí, čo nestihli, tak majú skurvene najväčšiu smolu na svete, bracho. Yes. Možno bude v Ostrave. Bohužiaľ som bol medzi nimi, lebo som pracoval pre firmu, ktorá ti dodávala mesičko do burgerov. Tak to je v pohode, to si ospravedlnený. Dá sa to. Tak jak sa tu sedí? Výborne. Akože mohlo by to byť viac Dozadu, ale je to také, si taký vyrovnaný na tela. Som mega vyrovnaný práve, akože. Toto? Takže odprúžená lavička u Homeru. Výborné. OK. Výborné, 100. No, tak to si tu chillujeme. Sorry vy všetci, čo musíte byť teraz v práci a my si tu takto chillujeme. Ja nechcel by som. Ešte formula ide. V robote byť, kámo. Ja, ale hoci kedy pozeráte toto video, tak platí samozrejme výsmech toho, že ste v robote. Ale poďme mi niečo robiť radšej, lebo sa zhulíš, že robíš pičoviny. Ale zase na druhú stranu sme tu vymysleli proste sedeníčko, ktoré môže... Daj na to. High five. Ktoré môže hocikto z vás prísť hocikedy využiť, víš čo. Ale než mi tu budete osmrdať celé dní kokot, lebo more lákte vás vypnem všetkých more. Pozrite sa, niekto si spravil písaciu Fabiu 2. Ale popravde úplne presne trafil ten odtieň. Že nie je to asi úplne ľahký odtieň na trafenie. Kámo, ako zavolajú Paflíka a nezavolajú mňa. Čo som ja menej? O čo som ja menej než Paflík, more? Ja by som hneď išiel do tej Číny, more. Kámo. 5 eur na deň, ja že brachu. Ale nešiel by som tam, lebo pak by som povedal iba, že a jak to tam je stravo? Oni že, no zatýkajú tam každého, kto má v krvi nejaký obsah a ja že, to asi bude menší problém. Točíme tady pozvánku na festiák a došiel aj Petty Filov. A ten festival bude priamo tu? Ako priamo tady ako? 16.8. Tady sa budeme rozjebávať. Kedy to je 16.8? Yes. A koho tady budeš mať? Gleba, Smeka, Temrebit, Homera, No, to je to hlavné. Resta, Forgena, Ja. Karlo. Kámo, ale Forgena nebudem uvádět, za to mi dost neplatíte. Zapomněl jsem na někoho ještě. Pak jenom Jetty, Janek, Patrik, Junior. Jasné, vaši domácí DJs. Naši domácí DJ z Prahy. Já se těším, domácí DJ z Prahy. Já se těším, vole, za 40 let, až se přejmenuje Patrik Junior, vole, na Patrik Senior, vole, a předá to mladýmu dál. Můžu tady mít Karla, ne? Vole, Karla, jo. Teď na to mi psal hnedka Tonda, fotograf. Kámo, ty si neříkal, že tam bude Karlo, tak to přijeme. Karlo Feed tlustej Kaja. Jail edition. Počkej, zapomněl jsem ještě Refiu a Jaroslav Olák. Oh shit. Neříkali. Tak jo, Takže takhle no, takhle komplet line-up. nice. Pekne aj, jak sa to volá, rasovo vyvážené všetko, super.
A my se v tom... Všechno práve. Ešte amerického headlinera. A to necháme na budúci rok. Přijde ještě Kenya West. Jo, však on to písal, že práve chce sem ísť, že jo. My jsme vlastně jediný festival, kterým ho nezabanovali ještě, takže... Kam ale keby mu napíšeš, že sa tu tvorila nejaká naci história, tak podľa mňa by tu bol nás nastúpený hneď. Na cestě. Yes. No, tesné. Tak máme dotočené. Čo, bude to bomba? Bude to popiči. Bude to cringe. Popiči, ale postoupíme. Bude to popiči a postoupíme. Bude to mega cringe, vám to tu môžeme aj strihnúť.